Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry LA Noire. V dnešní epizodě pokračujeme samozřejmě v příběhu, kde v minulý epizodě jsme vyřešili případ takovým stylem. No moc se nám to nepovedlo. Šéf kopal do kýble a byl jsem rád, že nekopal i do mě. No, abych to řekl jinýma slovama, povedlo se nám to, ale ve vlastním stylu, no tak jako tak, budeme pokračovat v příběhu, nechá nás to jít každopádně dál, nemusíme dělat předchozí misi znova a to je všechno, tak jo, pohodlně se usaďte, připravte si popcorn, jdeme do hry. Phelps, Bukowski, you have a new case. 2 women, possible drink drive. How is that a case? The broad says she was doped and that somebody tried to kill her. Where did this take place? That's the bit you're gonna love. Right across the street. What? A Chevy Styline took a nosedive off the escarpment, fetched up underneath a Cola King billboard. Up to it, boys. We got bad guys to catch. Hey, you think those Vice boys get any on the side? See you later, fellas. Try not to work too hard. Look at you bantering with the boys. Brings a tear to my eye watching my caterpillar grow wings. I'm just trying to fit in. Educated, hardworking, straight as an arrow. I hate to break it to you, Cole, but you'll never fit in Central. Tak tohle to konečně vypadá, že tady máme pořádný případ. A snad na rozdíl od minulé epizody budu tentokrát správně s tím, že řeknu tohle z toho by měl být náš poslední případ na dopravce. A tímhle, když ho vyřešíme, tak se snad dopracujeme na vraždy. Teď jenom řešíme tu pokus o vraždu, takže pokud se nám to povede, neměl by v tom být problém. Kamaráde, pojď. Tamhle na kopci můžete teda vidět, kam máme zajet. Auto, který se zastavilo o billboard, což pravděpodobně to bylo jedině dobře. Takže my teďko akorát sedneme tady do auta a malinko si tam pojedeme. Jsem totiž línej chodit pěšky, přece jenom cesta po schodech už mě unavila. No a než si tam takhle dojedeme, tak se vlastně podíváme i na mapu. Jestli čirou náhodou tady není nějaký pouliční zločin, protože už jsme ho neměli 3 epizody. Nebo tady to je snad 3. epizoda, kdy nemáme pouliční zločin. Tohle je asi akorát skrytý vozidlo. OK, tak jo, jedeme na místo činu. A pokud tohle je vaše první epizoda v této sérii, tak vždycky, když někam jedeme, tak většinou to přeskakuju na místo činu. Akorát když teda oni dva mají nějakou konverzaci v autě, tak to nechávám, abyste oni nepřišli. Ale tohle to vypadlo, hlavně necouvej. Že tady možná ani nebudeme muset přeskakovat čas, i když si o ničem nepovídají, protože už jsme tady. Tady můžete vidět našeho kolegu, který nám ukazuje tady doprava, jo kamaráde, už jedu. By mě zajímalo, kdybychom neměli policejní auto, tak jestli by nás poznal, kdybychom měli to obyčejný auto, zastav tady, OK. Stojíme tady pod stromem. Her face looks familiar. Well, that's June Ballard, Tarzan's sister, beast of the Amazon. She's married to Guy McAfee. The captain has moved to Vegas now, but the 2 of them still have juice. Phelps, traffic. Detective Phelps. Hey, Bukowski. Long time no see. You could have called this in by megaphone, Enrique. Phelps, this is Enrique Gonzalez. Enrique was a pretty decent middleweight. What do we have, Gonzalez? Broad drives right through the empty lot and off the side of the escarpment. Her story is that a movie producer doped her and her friend and sent the car over the cliff. Was anyone hurt? Driver's beat up. Not too bad considering. If she hadn't hit that billboard, you'd be scraping both of them off the pavement. Passenger's a Jessica Hamilton. She's just a kid. She's pretty knocked around. Kid gonna be all right? I think so. They've taken her to central receiving. If you want to take a look around, stall the ambulance. Thanks. Do that. One more thing. Watch out for the driver. She cuts rough. Výborně, náš kolega teda zdrží tady sanitku, aby nám nevodila, takže naše slečna nebo mladá paní tamhle řidička tady zůstane do té doby, než my si prohledáme místo činu. Uvidíme, jestli teda ještě s někým můžeme pokecat tady, jestli by nám něco nezdělil, ale vypadá to, že ty tady toho moc neudělají. Fotograf, stejně jako minule, ten samozřejmě by bude akorát nadávat. Nepokecáme spolu? Nebo nebude, ani už mi nenadává, prostě mě kompletně ignoruje. Tak jo, jdeme teda dolů, slezeme si, zeptáme se ještě tady toho, jestli vlastně něco neví. A jestli něco nevidí, by nám něco neřeká, to je jenom pán od tahovky, takže
ten nám asi nic nepoví. OK, tady s ním neuděláme nic. No jdeme se podívat dolů na místo činu. Já teďka jenom koukám na ty jeho podrážky, ten má pěkný boty. OK, díky. Tohle je teda koroner, pokud si pamatujete z minulých epizod. Toho známe, vlastně toho fotografa známe, no a ten dělá, že mě nezná. Tak ukaž, co tu máme. OK, začneme tady. They've been torn off. Where did you find them? They were stuffed in the young lady's handbag. I'll run a trace for semen when I get back to the lab. OK, stržený kalhotky. Což ještě nic neznamená asi, ale na tu nejde o znásilnění. A máme tu dopis. Drahá Jessie, prosím drahoušku, vrať se domů. Pokud se bojíš otce, nemusíš, všechno je ti odpuštěno. Je horkokrevný a někdy může být hrdý, ale pořád si jeho malá holčička a stále tě miluje. Vím, že ty věci, které řekl, nemyslel vážně. Jsi hodné, slušné děvče, drahoušku. Ty nejsi stvořena pro Hollywood. Také mi bylo 15 a také jsem chtěla být jako Clara Bauová a oblékat si nádherné šaty a líbat krásné muže. Ale když jsem dospěla a vzala si tvého otce, uvědomila jsem si, že takhle bych nikdy nebyla šťastná. Jednoho dne si to také uvědomíš. Jsem si jistá, že teta Junie na tebe dohlíží, ale nemohu se zbavit obav. Však víš, jaká jsem. Svět je velmi nebezpečný místo pro mladé dívky, především pro ty, které mají hvězdy v očích. Hvězdy jsou krásné na pohled, ale někdy tě mohou zaslepit tak, že nebudeš vědět, co je správné, i když to máš přímo před nosem. Emmě a Molly taky hrozně chybíš. Emma roste do krásy a malá Molly je krásná jako sluníčko, jako si byla ty v jejím věku. Potřebuji svou velkou sestru, aby na ní dohlížela. Vážně, drahá Jessie, vrať se prosím, mám o tebe strach. Nemohu se ubránit pocitu, že se stane něco hrozného. Oplakávám tě každíčkou noc. Tvoje milující matka, Camille Hamilton. She's a long way from home. Takže výborně, máme tu dcerku mladou, která se chce stát hollywoodskou herečkou, utekla z domova. Aspoň, že má tady tetičku, která se o ní stará. A říkal, že tohle to není zdaleka to nejlepší, takže jdeme si znova promluvit s koronerem. Drunk driver? Maybe not. How so? Well, the head I found without a body piqued my interest. See what you think. Alas, poor Yorick. I knew him, Horatio. Cože? Phelps vtípkuje. Is it real? No. I think it's supposed to be a replica of an Indian shrunken head. It's some kind of curio or movie prop. See the casting marks? What's it made from? Plaster of Paris would be my first guess, then painted. So we can rule out the murder angle? No, you can rule that in. That thing was wedging the accelerator to the floor. Whoever did it wanted these women dead. How does someone manage to tip their ride straight off a cliff? I think I've seen it all. If the driver's in a fit state, we should ask. Tak to si piš, kamaráde. Jdeme se teďko zeptat, jdeme si teda promluvit s řidičkou. Jdeme se ještě podívat do auta, jestli tady náhodou něco neuvidíme. Nevím, jak dál, já jsem se uklík zase, ale vím, jak dál. Jak se, jasně, on nám to zopakuje. Tohle jsem chtěl. Tyjo, teda ta mladá holka, nebo já nevím, říkali, že kolega nahoře říkal, že to je ještě dítě, nevíme vlastně, kolik je let. Každopádně. No jo, vlastně. Roztrhaný kalhotky. Jo, vážení, tohle to může být ještě horší, než se zdá na první pohled. Ale OK, tady ona si dala teda pěknou hřachu do hlavy. Máme tady krev a tady v interiéru jako není nic, co bych dělal. Takže, OK. Jdeme teďko asi si promluvit s tou řidičkou. Já se ještě podívám, jestli náhodou nenajdeme tady něco třeba, co vypadlo z auta. Máme tady značku. Ale to je prostě z toho auta. Tady asi není, co bychom řešili. Tak jako tak majitele vozidla víme, tady nahoře v sanitce. Pokecáme tady s kolegou. Jo, on mluví o tom případu na kolejišti, to bylo super. Pánek předstíral vraždu nebo únos nebo cokoliv, aby se dostal od manželky pryč. Která pak holka vzala zpátky teda nakonec, prý. To je tohle modrý, tohle nic, OK. Tak jo, tady to asi máme vyřešený teďko, takže jdeme teďko v klídku nahoru. Ne, proběhneme se. Phelps, to je atlet. Jdeme nahoru a promluvíme si s řidičkou vozidla. Mrs. McAfee, we would like to ask you a few questions, if that's okay.
I prefer to use my maiden name, June Ballard. You might be familiar with some of my work. Can you tell us what happened here? You're kind of cute for a cop. Maybe a bit on the serious side. What about me, June? I'm a big fan of You? Beast of... I don't like. Keep out of this. Phelps je lamajstrcít. Máme tady teda důkazy o zdrogování, zraněná spolujezdkyně a falešná zcrklá hlava. Já myslím, že začneme tady. Přeci jenom herečka v Bčkových filmech a řidička nabouraného Chevy, jasný. A jdeme se podívat na ten přehled důkazů. Máme tu teda zdrogované oběti. Řidička nabouraného vozidla podle kapitánovy zprávy uvádí zdrogování a pokus o vraždu. Takže začneme s tím zdrogováním asi. We understand that you're still suffering from the effects of the accident, Mrs. McAfee. The officer says that you claimed that you were drugged. Who did this to you? That rat slipped us a Mickey Finn. It's no wonder I feel so dopey. I can't remember. OK, určitě kecá, takže dáme ji teď, ale nemáme na to důkaz, takže dáme pochyby. It's a serious offense to withhold information from the police during a criminal investigation, madam. I told you to call me June. You're making me feel like an old lady. And don't bother your handsome head about this. My husband will settle the score with Mark Bishop. Tak výborně, Mark Bishop. Vážení, jede po mně jako blázen. A zeptáme se teda na toho Bishopa teďko, budeme pokračovat s tímhle s tím. You mentioned a Mark Bishop. You think he might have had something to do with this? He is a movie producer. As for his involvement, you just leave it to me and my husband to worry about. Že to máme nechat na ní a na jejím manželovi, jo. To se mi teda nelíbí. A jako pravdu, asi si to myslí, ale dáme pochyby. I want to know what happened between you two that made him want to commit a double murder. Bishop offered me a part in his picture. Then he withdrew it. Fact is, we had a deal. I pressed him on it, and this is where I end up. OK, výborně, tak to mě zajímalo, jaký deal tam měli, že se jí pokusil zabít díky tomu radši. A dáme teda zraněnou spolujezdkyni, zeptáme se na Jessiku malou. What can you tell us about the passenger in your car? Jessica Hamilton. Poor Jessica. It's been a rough day for her. She's desperate to break into movies. What more can I say? Tyhle určitě kecá tohlensto. Jako já bych dal asi pochyby. Na druhou stranu hádám, že Jessica ty kalhotky neměla, roztrhalý kalhotky neměla ve svým báglu týdny. Ale že možná jeli od někud, kde se to třeba stalo? I think you're lying, Mrs. McAfee. I think something happened to Jessica yesterday before the crash. I'm offended, Sunshine. Do you have any proof? No to si píšem, že máme. My si totiž myslíme, že se stalo tohle. Miss Hamilton's underwear were physically torn from her body. She wanted to go to a casting. I took her to a casting. Whatever happened after that is between her and Mark Bishop. Takže možná to byl Bishop. A ona s ním měla dohodu, že dostane roli v tom filmu, nebo že ho napráská. We found a shrunken head. It was used to tamper with your car. You see, I normally don't drive off cliffs. The last thing I remember is getting behind the wheel. Teďko určitě kecá. Dáme pochyby ale. Že nemyslím si, já si podívám na důkazy, co máme. Zdrogovaný spodní prádlo, tohle z toho. OK. Dáme, že pochyby jenom. It's obviously some kind of movie prop. You must know where it came from. In case you hadn't noticed, I am the talent. And the talent doesn't deal with props or sets or any of that kind of stuff. Why don't you ask Mark Bishop which prop house he uses? Mrs. McAfee, I think it would be in everyone's best interest if you accompanied Patrolman Gonzalez back to the receiving hospital. I'm going to be okay.
These guys can take me home after. My lawyer and I have talked to the news house. Mrs. McAfee, you are still under the influence of narcotics, and you're likely to go into shock once the drugs wear off. And I thought you were a heel. It's nice of you to be concerned. I think we're good here. 4 otázky ze 4? No to jsem snad ani nehrál já. Moment. Díky, už můžeš jít. To šlo samo. OK, tak jo. Máme teda vyslechnout Jessiku a zajedeme teda do centrální nemocnice. Protože vlastně centrální nemocnice je hned vedle nás. Pokud si pamatujete, 1 nebo 2 epizody dozadu jsem říkal, hele, tady je nemocnice, jdem se tam podívat a pak jsem si to rozmyslel. Říkal jsem, že se tam dřív nebo později pravděpodobně dostanem, že to asi nebude jen tak mít zpracovaný interiér. A ejhle, máme to tady. Takže hurá do auta a jedeme zpátky na centrálu. Car crash victim has regained consciousness at Central Receiving Hospital. 11K Roger, en route. Hello, Detective Phelps, here to interview a Jessica Hamilton. Jessica Hamilton. Oh, yes. She's in the room, right behind you, Detective. Hello, Jessica. My name is Cole Phelps. I'm a policeman. I'd like to talk to you about your accident, if that's okay. Okay. Takže začneme asi tím odzhora, napřed o té nehodě a potom, až půjdeme do podrobností s jejíma rodičema a takovýhle věci. Víme teda, že asi z domova jakoby utekla proti vůli rodičům. Can you tell me what you remember about the crash? It's all kind of fuzzy. I remember waking up here. Nothing happened yesterday. Nic se nestalo včera. OK, tak tohle to můžeme dát rovnou lež asi. Tell the truth, Jessica. Why the big cover-up? I'm not lying to you. A jdeme hned na to spodní prádlo tady asi. We found your underwear in your handbag, Jessica. You need to tell us what happened. The doctor told me what happened. I didn't want that. I just wanted to be a star, to be in movies. I told Junie what happened, and she told me to toughen up. But that was the price of stardom. Did she now, cold-hearted bitch? It's not Junie's fault. It's not my first time. I had a boyfriend back home, but my father found out about him. Even if you consented, Jessica, you're still underage. Takže máme nový důkazy o zneužití. Nepotřebujeme ani zprávu potom od koronera. Spojitost s Bishopem. Počkáme. Budeme se věnovat pořád tady tomu. Důkazy o pohlavním zneužití. I know what happened to you, Jessica. Where exactly did it take place? Please, it's scary. It's really difficult to think of anything. OK, tady dáme pochyby asi. Důkaz asi nemáme. Someone tried to kill you, Jessica. Do you get it? Forget about being in movies. It's time to act like a grown-up. I had to wear a robe and lay down on a stone. There were lights, a camera. It's not my fault. I'm not a bad girl. Why are you trying to hurt me? Nikdy nic, ale tohle to nám nevyšlo. Velká škoda. OK. Tak jo, dáme teda kontakt s rodiči. Víme, že utekla z domu. We need to get in touch with your parents, Jessica, to tell them what has happened. Oh, you don't need to worry them. They sent me along to stay with Aunt June. They trust her to take care of me. Určitě. You're lying, Jessica. How are we going to make this right if you lie to us? Please, detective, why would I lie to you? Tak to je to jasný, ten dopis od matky. Because you're a runaway, Jessica, and you don't have your parents' permission to be here. And do you want to tell me what really happened? I went with Junie to this strange place. It's difficult to remember. Someone gave me a drink to calm my nerves, and then I felt faint. I think I must have passed out. A jdeme na spojitost s Bishopem teda. How did you meet Mr. Bishop? Well, Junie is a big movie star. You probably know that. She's doing a new movie. Tady dáme asi pochyby.
What's the story with Bishop and Mrs. McAfee? Why does he want the two of you dead? That can't be true. Mr. Bishop seemed very happy today. I mean, yesterday. And that's why he wedged a shrunken head against the accelerator pedal and punted the two of you over an escarpment? I overheard Junie speaking to him on the phone a couple of times. Screaming, really. She can be very hard sometimes, Junie. But they seemed okay yesterday, like they worked it out. Thank you, Jessica. You've been a big help. Here's my card. If you think of anything or you need some help, just get in touch, okay? Okay. I think it might be a good idea if you went back home till you felt better, Jessica. I couldn't do that, officer. What if I got the part and I wasn't there? It's the tale of this town, Cole. Lambs that go willingly to slaughter. Who the hell is that? Must be her lawyer. He certainly expedited her release. I don't like it, Cole. Why is she in such a hurry? We should follow her. There she goes. Come on. Tohle to bylo hodně zajímavý. Povedli se nám teda 3 otázky ze 4, nebylo to perfektní, ale nevadí. Myslím, že jsme na stopě, musíme zjistit potom, co ten Bishop všechno udělal. Ale teďko sledujeme tuhle holku s právníkem. Docela rychle si ho obstarala a už mizej pryč. Ballard is definitely up to something. Get in there and see what she's up to. Jdeme ji sledovat. Tajná sledovačka, i když myslím, že mě pozná takhle. S tisknutím RB se budete krýt u dveří. No já myslím, že krýt se teďko nepotřebujeme. Hele, rozlíží se, tak to se nám... Jo, ještě, že já jsem se jen tak ze strany chtěl krýt, ale ještě, že to teda vyšlo. Zrovna když se rozlížela. A vyhledejte stůl s novinami, OK. A jdeme si sednout, tak, a snad nás neuvidí. No, I don't want him taught a lesson. You know what I want. Well, then make someone else do it. You still know people out here, don't you? Then make some calls. I'm going to be very clear about this. You get this done, or I'm... Wilson's Hotel. Mr. Mark Bishop, that son of a bitch, lives in apartment 803. Sure, I got the film. Tak tohle vážení nevypadá vůbec dobře. Vypadá to, že tekička má pořád nevyřízený účty s panem Bishopem a že opravdu neléhá, aby se stalo to, co ona chce. Každopádně se mi nelíbilo to poslední, co řekla, že pořád má ten film. To tak nějak mi připomíná, že možná opravdu Bishop zneužil Jessiku. Ona to má nahraný a jako správná tetička tím akorát zneužívá... tím akorát vyhrožuje Bishopovi, že pokud nebude po jejím, tak ho udá podle mě. Takže vlastně využívá i takhle svojí chudáka neteř. OK, každopádně tohle jdeme podat zprávu kolegovi, co jsme slyšeli a víme adresu Bishopa, takže tam se asi teďko vydáme. So what's the story? I'm guessing she didn't stop for light refreshments. She made a call. Sounds like Mark Bishop has a heap of trouble headed his way. I've got an address. Wilson's Hotel, apartment 803. Oh shit, you better step on it. If he's got any sense, he'll be as far away from home as possible. If he had any sense, he wouldn't have tried bumping off Guy McAfee's wife in the first place. Or he'd done the job properly. McAfee will break a fella's legs just for looking at him. What did you make of the kid? Did you believe her story? I think she was doped out of her tiny mind and given the casting couch. That fucking bitch Ballard sold her out. So if Ballard was doing someone a favor, why did they try to kill her? Tak jak můžete vidět, náš kolega si taky myslí, že naše tetička prodala chudáka Jessiku. All units in the vicinity in car 11K, 11 King, a 415 approx
Máme tady jasně v apartmánu jeho ústavní co mele. Tak to mi opravdu, abychom šlápli na plyn. Nemám plnej, ale ono to nejede. Opatrně tady. Všem jednotkám, jasný. Už tam jedeme, už jsme tady za rohem, výborně. You the cops? I tried to stop them. It's room 803, left out of the elevator. Tak jo, Phelpsi, doufám, že jsi nezapomněl, jak se pereš. Já taky jsem zapomněl, jak se pere. Takže Phelps budeme mu držet palce všichni. Musíme dostat hlavně Bishopa živýho, protože potřebuju samozřejmě z něj vyslechnout, co nejvíc informací budeme potřebovat. To je tohle, apartmány 803 a 4 nalevo, výborně, jdeme do 803. Kamaráde, to si dělá. Já nechci do výtahu, nelez tam. Tady jdeme. Give it up, LAPD. I'm about to break your goddamn. I curse you and your. Are you injured, Mrs. Bishop? I'm all right now. Those horrible, awful men. Perhaps you should sit down, ma'am. Yes. Forgive me, officers. I'm very flushed. I'll just sit down for a moment. That's perfectly normal, ma'am. Take a moment while we look around. No a abych tady nebloudil, tak já bych to chtěl vzít tak nějak od začátku, tenhle ten barák. Takže jdeme hned semhle. Co máme tady? Oskárek nebo nic takovýhleho. OK, tohle to možná nebude. Kde pák, jo? Díky, Phelpsi. To jsem neřekl. Tak, to vystřihnu. Máme tady nějaký šek. Výborně, máme tady šek. Podívej na to. Na $20,000. Lorně. Šek na 20. OK, nevím, kde je to Lorna. No, v té době to je jako ranec. Asi by mě zajímalo, kolik je to ekvivalent v dnešní době. Co máme tady? Jako taky fotky o ničem asi. Počkej, tohle je nějaký set, jasný. Fotografie filmové scény. Nevím, k čemu je to důkaz, tak nějak když víme, že je ve filmu, tak je jasný asi, že bude mít něco s tímhle. Boj lásky v průběhu věků. Velká babylonská zeď. Repliky, boží. A máme tu nějaký sirky, který je taky k ničemu prostě, no, jasný. Fotka, tak tady zjistíme, jak vypadá aspoň pan Bishop. Mořská pana v pozadí. My husband, Mark, and Marlon Hopgood. They work together on occasion. That's Hopgood's shop. OK, takže pojedeme k Marlonovi do obchodu, když tak se zeptat na ty rekvizity nějaký. Hele, vypadá to, že tohle jsme tak nějak celý sfoukli, takže máme nový nějaký šek, jsme viděli na $20,000 a máme teď ten nový obchod, jdeme si promluvit s manželkou pana Bishopa. Those men, I think they work for Guy McAfee. Do you know the name? No, why should I? June Ballard is married to Guy McAfee. Have you heard of her? That slut. She's been badgering my husband for days. Mrs. McAfee alleges that your husband tried to kill her and her friend last night. I think you should tell us what you know. My husband's a movie producer. This has something to do with his new picture. He doesn't include me in his business. OK, podle mě kecá malinko, něco schovává, takový ten arrogantní úsměv jakoby, ale nemáme žádný důkaz. June Ballard said she had a deal to be in his new picture. Mark repeatedly told her no. He had Joan Leslie lined up for the role. That's how he got the finance. June made all kinds of threats. She was very rude to me. You know June Ballard? We were both on the same picture a few years back. That's how I met my husband. A zeptáme se, na tohle ne, zeptáme se teda, kde je teďko pan Bishop. Where can we find your husband, ma'am? He told me he would be on set. That's all I know.
OK, nemám důvod nevěřit asi. Either we find him or McAfee's people do, Mrs. Bishop. If you care for him, you should make sure that we find him first. I do care for him, but I don't really know where he'd go if he were in trouble. Hopgood might know. Tak výborně, pojedeme za tím Hopgoodem určitě. Zajistěte ten šek. Why is your husband paying Lorna Hopgood $20,000? Lorna? Marlon's ex-wife? Are you sure? Jako ona se mě ptá, jestli já jsem si jistý. A můžeme dát, ale jo, vím, že zapíráš asi. Máme ten šek. You're lying, Mrs. Bishop. It's some kind of payoff. You know exactly what the money is for and who it's getting paid to. Do I? Would you like to prove that, detective? Jako to, že jsme našli šek tady doma, neznamená, že ona o tom ví, ale zkusíme to, no. Když tak to bude špatně. Your husband looks like he's being blackmailed. They obviously have something on him if he's prepared to kill to cover it up. Why is the payment going to Hopgood and not McAfee? Lorna works at a check cashing place in Hollywood. You need to ask Hopgood why he needs that much money in cash. Takže to se nám povedlo, no a poslední zneužití, to asi bude překvapená. Your husband was at a casting yesterday with a young girl? Not that I know of. He told me he was looking at locations. The picture's been cast. Tady v tom bych jí asi věřil. The girl is named Jessica Hamilton. She was drugged. You should tell me what you know, Mrs. Bishop. My husband is no saint, detective. He's going to have to atone for his own sins. Tak, tohle se nám bohužel nepovedlo. Your husband is in trouble. It could go easier for him if you were more helpful, Mrs. Bishop. He's a big boy, detective, and so are you. This is Hollywood. There's always a deal to be done. To je hrozný takovýhle lidi. Ale OK, máme tu teda možnost teďko zavolat si. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, 1247. How can I help, detective? I need a location on a silver screen prop store. Just a moment. Silver screen props, corner 3rd and Figueroa. Thanks, ma'am. Takže máme lokaci, jedeme první asi k tomu Hopgoodovi, nebo jakže se jmenoval. An aging movie star, a wannabe starlet, a movie producer's wife, finally rubbing shoulders with the almost rich and famous. And from the stories they've given us, clearly none of them can act. You can drive. Mrs. Bishop knows more than she's letting on. She doesn't seem to realize how much trouble her husband is in. The LAPD are the least of their worries right now. You'd think she'd have gotten the hint after those hatchet men redecorated her apartment. Maybe she's just loyal. Or she's in on it. She didn't seem like your average giddy broad with nothing between the ears. Well, she might just be trying to buy enough time for Bishop to put a couple of oceans between him and McAfee. Phelps and Bukowski, LAPD. We're investigating the attempted murder of June Ballard and Jessica Hamilton. Christ! I'm Marlon Hopgood. How can I help? You hold castings here? How'd you hear about that? I got a little soundstage out back. Lead the way. Tak, prosím, jak to není nic. Co si myslím, že by to mohlo být? To tu pěkně, tě. Vypadá to tu pěkně, pěkný média. Ale jsou jedny dveře. Podíváme se, jestli tady náhodou není nikde vchod do další místnosti, ty koně tamhle. Keep him here, Stefan. I'm gonna take a look around. What's this got to do with me? Don't try my patience, knucklehead. Ten se s nikým nemazlí.
Tak výborně. Podívali jsme se sem, určitě se podíváme i tady do těch dveří dozadu, ale napřed... už to vidím. Tady je kamera. Skrytá kamera za zrcadlem, který zase tak dobrý zrcadlo není. Tady máme teda ty nějaký zcvrklý hlavy, jak můžete vidět. Tohle to nevypadá vůbec dobře. OK, jdeme se podívat tady na ty filmy. Nemůžu? Na něco se to ale podívat můžu. Na tohle hlavička. A máme tady něco... Jo, to jsou ty drogy, co jim dali. Tak ukáž, no tak, podívej se na to, co to je. Jedovaté, může způsobit závislost. Tak ne na dlouho, ale že když jsou jedovatý. Tak... Tohle se málem zapomněl odkliknout. Why would I want to do that? Humor him. One-way mirrors. There's a room on the other side. Jo. Huh. Well. Find a way into that peak den, fellas. I'll stay here and keep our pervert company. Can't be that way, fellas. Co máme tady za zvuk? Ventilátor nahoře. Tak ještě než půjdeme dozadu, podíváme se, co máme tady, jestli nenajdeme nějaký další důkazy. Ale... Ukáž, tohle to mě zajímalo. Co to je? OK. Tohle to není nic teda. Aha, z oblečení necháme bejt, no a jdeme semhle se podívat. OK, je tu hajzlik. A máme tu... Moment, jak si tam dostanu? OK, musíme spláchnout asi. Tak spláchni. Nebo nic takového, ne? Jak já se dostanu vedle do té místnosti? Promluvíte, asi to z ní budeme muset dostat. Ne, počkej, to musíme na to přijít sami. Ale fuj, to je hnusný hajzl. A tady už dlouho nikdo nesplachoval. Jdeme si s ním promluvit. You ever do any work for Mark Bishop? Mainly do work for the studios. RKO, Republic, Warner Brothers. So yeah, when Bishop was doing work for a studio, yes. When did you last see him? Now I'm doing work for his next picture. Still pre-production though. Haven't seen him around here in a while. A asi bych mu dal lež teďko. Ale chtěl bych se podívat tady. Fotografie z filmové scény, šek, důkazy o zneužití. Rekvizita zcvrklý hlavy můžeme zkusit, že asi ho viděl. Já bych dal asi pochyby, anebo tu lež, no, zkusíme to. Bishop was here and you know exactly what he was doing and what he left lying around afterwards. You come in here without a warrant and now you start throwing your weight around? Ale zkusíme jako tu hlavu, že tady pro ní byl, jenom že to mohl jako vyzvednout kdokoliv, takže možná ne, ale hej, uvidíme. Je to naše jediný pojítko tady z těch důkazů. Rekvizita. S tisknutím stáhnete obvinění, no. Ne, jdeme to zkusit. You should get your facts straight before you come in here and start shooting off that mouth of yours. Jo, bylo to prostě chyba. Byla to chyba, ale já potřebuji se dostat nějak do té druhé místnosti a nevím jak. Já jsem doufal právě, že si s ním pokecáme, takže se tam dostaneme. Běhám tady už nějakou chvilku, hledám cestu dovnitř do té místnosti a zatím se mi to opravdu nedaří. Ale přišel jsem teďko sem zvenčí a tady... Konečně máme. To je takovýhle falešná stěna. Podívej na to. A jsme tu. Jo, všude ty nafocený holky na tom. Tajná místnost s kamerou. Tak ukáž. Mark Bishop, Jessica Hamilton. Dámy a pánové, já myslím, že jsme našli náš důkaz o zneužití Jessiky. So what happened to the film of Hamilton's screen test? Tetička to má. Tetička má ten film. Jo, proto tetička říkala prvé v tom telefonátu. Neboj, mám ten film, to je jasný. A podíváme se, co je tohle. To asi na kuráž. Los Diablos. To nám k ničemu nepomůže, nebo můžu to nějak natočit, aby se tam něco... Ne, OK. Takže tohle to necháme bejt. Bishop Pictures, možná to bude ono. Jungle Drums. Bishopovo studio, výborně. Takže víme, kam pojedeme, jako další. Bishopovo místo pobytu. Jungle Drums, 8th and Francisco. Attention Mark Bishop. A tady máme, tohle nám asi k ničemu nepomůže. OK, to nechám rovnou. Bejt. A ještě se podíváme, jestli náhodou ten film tady nebude, ale nevypadá to. Myslím si, že teda opravdu tetička má ten film. A tady můžete vidět teda další alkohol a tyhle fotky. Můžu s tou kamerou něco udělat? Nemůžeme.
Šílený. OK, tady s tím jsme asi skončili s touhle místností. Jdeme určitě ještě vyslechnout jednou tady toho pardála. Komu tohle patří, nebo spíš grázla. A tady bychom možná mohli vidět, že jim chybí ty noviny, psycholog. Jdeme se podívat na video. Listen, I have to call you back. I got some business here. Sit down, Courtney. This is Mickey. Mickey, this is Courtney Sheldon. What would you like to drink? Scotch. Straight out. I hear you're back at school learning to be a doctor, kid. Yes. That's right, Mr. Cohen. So you want to be a doctor and a dope peddler. Interesting combination, huh? Do we have a problem, Mr. Cohen? We might have, yeah. Selling your dope to my boy Lenny looked like a good move, but Lenny has been supplying, wholesale, so to speak. The Bindle boys in this town aren't used to the juice without a little of the middleman taking his cut. Lenny promised that wouldn't happen, Mr. Cohen. And Lenny works for you. What can I say about Lenny? Let me think. Oh yeah, he's a putz. And he's lazy, and he's greedy, but he's my wife's brother. And how can you make a cake with those ingredients, huh? So how is that my problem, Mr. Cohen? Well, kid, the only way we're going to be able to make this work is to do some repackaging. We need to get the dope out of those dinky little cardboard boxes and... Surrettes. Yeah, surrettes. Great. We can put it into a big vat so we can water it down a little bit. I won't bore you with the chemistry, but it doesn't work that way. You're likely to kill even more people. Okay, listen. We want to buy you out, kid. I'll offer you 50 grand. Hey, hey! You don't like my offer? The Sheldon kid? I think I want him dead. Ty německý titulky, co tam byly, tak on tam říkal, nechci vás nudit s chemií, ale takhle to nefunguje. On chtěl ředit teda něco, aby mohl udělat více dávek. No a tady ten kluk se mu snažil říct teda, že spíš zabije více lidí, než aby si jenom vydělal a trošku to ošidil. Každopádně hrozně se mi líbil ten jeho mobil, co měl v restauraci. To bylo boží, jak tam vytáhl u stolu. No tak jo, tohle máme teda noviny. A tady možná ještě nějakou tu hlavu máme teda 4. ze 13. Tak nějak mi přišlo, že možná nám jedny noviny chyběly. Nejsem si jistý. A byl to docela velký skok. Naposled to bylo s psychologem a teďko s nějakýma mafiánama ohledně dílování drog. Ale to je jedno. Jdeme se podívat tady na hlavy, no nejdeme, protože to nemá cenu. A vidíme, že jich je tady spousta. Tady, tohle je ono, výborně, to je ta stejná hlava. Tak tady můžeme vidět, že on je dělá. Ale, že jo, to taky samozřejmě nic neznamená. Důležité detaily, jasný. A tohle je to přímo odsud, výborně. Tak tohle se nám aspoň podařilo takhle najít. Takže jdeme teďka zpátky za ním zase, jdeme ho trošku víc přiskřípnout. No, zajímavý. My tu nemáme ohledně té místnosti volbu, ale tak třeba se nám to teprve otevře, pokud nepokazíme tenhle rozhovor, takže místo pobytu. McAfee's men are looking for Bishop. We need to find him first. Any idea where he might have gone to ground? If he really tried to kill McAfee's wife, my advice to him would be to leave town. Jako tohle to má asi pravdu. Ani nebudu dávat pochyby. You're delivering props to Jungle Drums on 8th Street? Bishop is using that old rundown wreck of a set. That place is dangerous. But it might be a good spot to hide. That's all for now, Hopgood. We're taking you in. Phelps! Roy Earl, ad vice. Hold on a moment. This is clearly a vice case. You've been roughing up my informant? Hopgood is a vice informer? Yes, he is, Phelps, and a very important one. Look at that mug. Have you been upsetting these two officers, Marlon? So we just drop it? You do if you know what's good for you. You need to catch the movie producer before an angry husband does, from what I'm hearing. I'll be making a full report to the captain, Detective. You do that, kid. We're all very impressed with you. Let it slide, Cole.
Let's get out of here. Detectives. Johnny Goldberg. You work for Mickey C. That's right, detectives. You wouldn't happen to know the guys who roughed up Mrs. Bishop earlier today by any chance? No, not us. We don't do that kind of thing. It's the husband we'd like to talk to. This is a police matter. You don't want to be taken in for obstruction of justice, do you, boys? You could try the obstruction rap, but it won't stick. We could beat that. You've had your 10 cents worth, gentlemen. Bishop knows how the world works. Mrs. McAfee hits him up for a movie part, happens every day. But Bishop takes it a step too far and tries to rub out Mrs. McAfee. Naturally, Guy is going to get upset. What made you think Bishop would be here? We figure he might be planning a little accident for Hopgood, too. Those two guys have got some unfinished business. You let us know if you find Bishop. Guy McAfee can be a very generous man. I'm only going to warn you once, gentlemen, to stay out of this. This is a police matter. We will be bringing Mark Bishop into custody. At least he's polite. Kind of dumb, but polite. But I'm a lot less polite, you smug son of a bitch. So let me put it in ruder terms that even a pair of blockheads like you might understand. The only reason that you don't have bars on your windows already is because you're small fry. And we don't waste our time on small fry. You stay away from Bishop, and you stay away from me. Is that clear enough for you, asshole? Now run along back to your boss so we can pat you on the head and tell you what good boys you are. OK, už se nesměju, přestaň se smát, mizíme, to si děláš srandu. Tak tohle je krutý, jako opravdu se tady přivostřuje, mizíme, nevím kudy. OK, kudy. Jo, já se snažím. Opatrně. Tak, ujedeme zpátky. Tak, výborně, já vím, že nemůžeš střílet, ale třeba takhle ujedeme. Vypadá to zatím, výborně. Let's see him chase us now. On to the movie set, Phelps. Let's roll. Oh, Christ. And they say working traffic is like watching paint dry. You know how to piss people off, Bukowski. Hey, if they're prepared to gun down cops in broad daylight, McAfee really means business. Seems like we're the only ones who want Bishop alive. I have a good mind just to let him go work on the son of a bitch. I'm about done putting my life on the line to protect some child molester. That's our job, unfortunately. They don't get to dole out the justice. There's the slippery bastard now. No. God damn it! Ne, zase budu běhat, já jsem línej běhat ve hře, tak jo, běžíme, dostaň ho. Budu ti krýt východ. Já jenom doufám, že ty mafiáni sem nepřijedou, že nás nakonec nesledovali. Mark Bishop, stop! LAPD! Zase mi šlápli do ksichtu. To už je po druhý týhle hře. Proč je to taková obliba týhle hry? A už máme zbraň, super. Výborně. Mark Bishop, you're under arrest for the attempted murder of June Ballard and the rape and attempted murder of Jessica Hamilton. All right, I'll come quietly. Just don't kill me. If you found me, then McAfee's goons will too. Oh, we need to get out of here. All right, but you stay close. Any tricks, and I'll save McAfee's boys the trouble. Follow me. I know another way out of this place. Tak to je pěkný, máme tam dole 5 aut. Christ, detective, they're trying to kill me. Děli, pak dolů, mizíme. A toho máme, tady. Pojď, kamaráde. Neboj to přežij, buď hlavně krytej hlavně. A
A tady máš. Dostal jsem to asi 2 rány. Dělej, jednoho máme za sebou, kamaráde. Dělej, no tak skrýj se, výborně. Nádhera. Tak dělej, jdeme. Nechci skákat. Co dělá ten blázen? No okej, v pořádku. 3 rány, výborně stačí. Kryj se. Já si myslím, že já tam nedostřelím, vážení. Tam si asi budeme muset doběhnout. Tak. Nádhera, tady máme nějakou zbraní nebo něco takového. Pojď, vem to. Nádhera, 1 rána, tak to je boží. Tohle z toho jde samo. Pojď, kamaráde, jen vykoukni. Nádherný. A ještě ten druhej. Ok, tady odsaď to nedáme. Tady máš přímo do břícha. Tak výborně, necháme si asi tuhle zbraň. A jdeme, pojď, dobrý. Tam máme výborně zase soudky, tak uvidíme, co ty soudky udělají. Ty dobytku, tady máš. To je boží. A máme tady už jenom jednoho, nádhera. Ok, žebřík na zem, jdeme. Dělej, co, musíme ještě ujet? Já už myslel, že přijíždí teda kolegové, že máme klid. Na té mapě, kolik jich tady je, těch nepřátel, ty si děláš srandu. A jdeme rychle sem, tak kryj se, prosím. Tam jde nahoře, jo? Já myslím, že jsme se postarali úplně o všechny. Ok, tak ještě asi ne. Jdeme, pánové, dělej, pojď tu stěchu. Ok, to jsou policajti. Ty nemusím střílet, že ne? Doufám, já už jsem to tak... A máme to za sebou. Tak tohle to bylo pomalu jak z akčního filmu. Now this is what I call a result. Mark Bishop, erstwhile film producer, an all-around piece of shit, catches a fast ticket to Quentin for statch rape and attempted murder. So he gets to spend the next 15 years playing sissy instead of sticking it to little girls. That is justice with a capital J, Detective Phelps. You've developed such a reputation, I'm not going to be able to hold on to you any longer. You're getting promoted. Go on, get your new assignment. It was good working with you, son. Phelps, Bukowski, this your work? Can I help you, Detective? Sorry, Cab. Didn't see you there. Yeah, I'll bet you did. This is a traffic case. You need something? I'm here to buy a drink for the 2 LAPD traffic cops who broke the back of Guy McAfee's private army. You don't have a problem with that, do you, Captain? Go right ahead. Get in. I'm buying. You'll like this place. A lot of movie people hang out here. You like jazz, Cole? The hopheads love it. Sure, I guess. Big bands and swing I can understand, but this bebop palaver? How are you supposed to dance to that? This is Phelps, Leroy. Be nice to him. You'll like this place. They treat you right.
like a table, Roy? What do you think we want to do? Stand at the bar like I'll chumps? get a table ready for you. Don't look so happy to see me, Alphonse. I might get the wrong impression. Cole, this is Alphonse. He's a French Negro from Africa. Can you beat that? The Congo. A pleasure to meet you, Alphonse. Is Elsa singing tonight? Yes, she is. She has the next set. Come on, Cole. You can meet Elsa while they're fixing us a table. You'll like her. She's something else. Maybe another night, Roy. She's pretty beat up about it. Get your hands off me. Don't ever tell me what to do or what not to do, Alphonse. You got a nice club here. Don't spoil it. If you would follow me, detectives. Just through the door. He was my only real friend, Harlan. We went through it all. Do you realize what he meant to me? Of course I do. You have no idea. You said it was construction work. It was an industrial accident, Elsa. How can I be held responsible? Elsa, are you going on? Louis, for God's sake, he was my best friend. The only man who ever loved me without putting his hands on me. Hi, Elsa. Here's someone I'd like you to meet. Cole Phelps, war hero and crime fighter extraordinaire. And why would I want to meet another fascist from the LAPD? Sorry about this, Cole. What an evening I'm having. First a Negro puts his hands on me, and then this. Who do you think you're talking to, you German junkie whore? Don't you ever forget your place with me again. Do you hear me? Evening, Doc. How's business? Sanguine. Louis, help me here. I'm gonna have to give her something before her performance. Blow it off, Cole. These artsy-fartsy types always get a little flighty. Meet Dr. Harlan Fontaine, doctor to the stars. Mr. Fix-It to the mental wreckage of Hollywood. So what about that drink, boys? Tak tomuhle říkám pořádný případ. A konečně to byl tak velký případ na to, aby jsme povýšili a dostali se na oddělení vražd. Máme zase 4 hvězdy, znamenitý případ, 17 18 stop a 11 otázek ze 14 správně, škody ve městě, lži a pomluvy, na mou duši, na psí uši, nic jsem nespůsobil a zničení vozidel 149. Poznámky k případu, Bishop kauzu neustojí, ale Hopgood vám mohl říci, co ho zahnalo do rohu. No ale padlý idol, máme to teda za sebou, stejně tak jako tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila, pokud jo, nezapomeňte určitě tomu dát palec nahoru, pokud chcete vidět více, ještě neodebíráte, koukejte to změnit, no a samozřejmě než tohle ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům za jejich podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis a Honzovi Sokolovi, no a pokud i vy se bavíte na tomto kanále a taky byste ji chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas a u dalšího případu oddělení vražd. Čau!